Máme tady poslední otázku. Jakým způsobem jste ve vile překonávali sami sebe? Karle? Tak zpočátku jsem měl obavy, jak to zvládnu, když mě opustila má žena. Ale díky jejím modlitbám a také díky korespondenci jsem to zvládal poměrně dobře. I když nejvíce jsem se musel překonat, když jsem tam během jedné práce byl vystrašen na půdě arcisršněm. No, to bylo pro mě nejhorší, ale zapřel jsem se a uvědomil jsem si, že ve válce jsem viděl horší věci. Výborně. A co ty, Pino? No, já radši tady ani nebudu nic zmiňovat, já jsem se velmi zapřela, když tady mistr František, který, jak jsem se teď mimochodem dozvěděla, to neudělal vůbec náhodou, seknul do ruky, no možná i do nohy, Augustína a tím narušil můj pečlivě naplánovaný, optimalizovaný proces pracovního plánu. Takže veškerý plnění v háji, já jsem z toho byla úplně hin. 60krát jsem oběhla 100 dolů a pak jsem si musela dát růženec Panny Marie Sedmibolestné, protože jinak bych se z toho nedostala. Augustine? Pro mě nejtěžším momentem, kdy opravdu došlo k tomu sebepření, bylo, když mě tady Pína zavřela do chlívku. Naštěstí jsem sám procvičil svoji sebekázeň a trpělivost. A byl jsem dostatečně dlouhou dobu, no vlastně až do doby, než tady František šel dát dobrou noc bratru Vepřovi a sestře Svini. Rito, jakým způsobem si překonávala ty sama sebe? No tak já jsem tam sama sebe překonávala poměrně často, ale velkou motivací mi bylo to, že výhra je ta svatost, takže to pak člověk zkousne i ten prašný seník nebo nestandardní hygienické podmínky. A co ty, Františku? Já jsem také překonával sám sebe, ani nevím, jak se to povedlo, ale já totiž jsem od přírody cholerik a strašně agresivní člověk. Prostě... Nebavte se tady, když tady mluvím! No tak asi takhle prostě, no. Dobrá, děkujeme vám všem.